Radim Řezník dnes střelil svůj třetí gol v této sezóně za Viktorku. Radime, jak se té dnešní branky, která nastartovala ten obrat, ceníte? Asi hodně, protože první poločas určitě z naší strany nebyl dobrý. Co jsme si k tomu poločase něco řekli, ale věděli jsme, že máme na to sílu to otočit a Choraz mi to dobře sklepl a udělal jsem to dobře, vždycky to na tréninku trénujeme s Dominem Janoškem, to vždycky říkáme, ať to seknu a dám to levou, takže to vyšlo, takže super, že jsem to dal a že jsme to otočili a máme 3 body. V čem možná vidíte to, že to úplně od začátku nešlo dneska tolik Plzni? No, tak zase podle mě to byl trošku jiný zápas než zase se Spartou. My jsme věděli, že Budějovice ty zápasy nehrali špatně a první poločas jsme neměli podle mě nějakou mezihru, protože nás nenechávali hrát a neměli jsme druhý balony a těžko jsme se tam prostě dostávali, takže první poločas určitě za nás špatně. Nakonec jste ukázali sílu a dokázali jste to otočit, jak jste si dnes celou tu akci, která tady probíhala, celý ten výroční zápas jiné drezy, jak jste si to dneska užil? Já myslím, že super, že jsme chtěli poděkovat fanouškům a na druhou stranu, že jsme to zvládli při tom výročí a asi se to povedlo, už to bylo myslím o 3 hodin, tak chtěli jsme prostě vyhrát, aby to mělo prostě nějaký náboj a to se nám podařilo, takže asi všechno super. Vedete ligu, jaký je to pocit? Tak my říkáme, jdeme zápas od zápasu, samozřejmě, že určitě ty zápasy ještě přijdou, nebo jsou určitě těžký. Je prostě škoda, že jsme nezvládli tu Sofii, což by bylo ještě lepší, ale teď máme vždycky prostě jenom týden a na to se vždycky musíme připravit a ty zápasy prostě odvádět co nejlepší a aby jsme prostě se drželi pořád nahoře. V týdnu vás také čeká molkapové utkání, tak je to další z vašich cílů letos, když už nevyšly ty evropské poháry? Tak určitě to bereme vážně, protože, jak říkáte, přes pohár vede cesta zase do poháru. Takže určitě budeme chtít postoupit a už je to zase za chvíli, takže musíme se na to připravit. Radíme, gratuluju ke gólu a děkuji. Díky, mějte se, na shle.